Takže lidi, my jsme vám řekli, že budeme ještě na někdo natáčet. Za těma dveřma je ten pokoj. Tady ten, ne, tady je to. Prostě tady je ten pokoj. Jak jsme minule byli. Jo. A Tak co 20 tisíc, já tam kouknu. Je tam něco černého. Hej, ten další kumpa. Prostě další kumpa. Hej, a zásobama. Oj, ten je nový matonka. Ano. Hej, co je tady v té dveři? To je Hej, hej, a ještě tady. Ale je to natoč. Tam tady ještě něco rozbitýho. a pak se podíváme ven ještě. Fuj, to je fajn do bydla, kamo. Fuj, ještě 2 kartáčky, kámečů. Aj jo. Hej, kámo, ještě bohy. Hej, Hej, jo, my jsme se zuli, protože prostě jako... Prostě jsme se zuli, kdyby tady něco, aby jsme tady prostě, je to nic, nějaký cizí domek, tak aby jsme tady nechodili prostě, jo, to už jako prostě, tady se máme ještě zbylý boty, psí žrádlo, hej kámo, tato žrádlo, bacha, hej, tady nějaký pes, ahoj, jak se jmenuješ? Je hodnej. Enja. Fakt? Fakt? Hej, co to je? Co tam je? Co? Hej, kámo, tam nemůže jít Enja. Angie, neskákej. Hej, kámo, to má ještě nějaký vrata. Hej, what the fuck? Hej, tady normálně, ten se utopil dítě, ne? Hej, tam je nějaká ruka. Ty vole. Jdeme se kouknout ven. Podívat ven. Angie, na místo. Kamo, musíme to taky otevřít. Jak se to otevírá? Já nevím. Pojď. My zavřeme, jak to radši bylo, protože nechci. A bacha, tam stojí Enja, ne? Angie. Ne, blbě. Kam to vůbec nejde zavřít? Kámo, tam ještě 2. Blbě. Ty vole, to nejde. Jak to, kámo, udělali? Co to je za dveř? Kámo, jak jsme se sem vůbec dostali? Počkám si mi zase dovnitř. Hej, mě už to